A vyslechněte si krátké mimořádné hlášení místního rozhlasu. Soukromý prodejce naproti našemu úřadu prodává čerstvou ovoce a zeleninu. Z nabídky uvádí brambory v ceně 10 korun za kilo, česnek 150 korun za kilo, jablka 17,90 korun za kilo, hrušky 59,90 za kilo, rajčata 39,90 za kilo, okurky 27,90 za kilo, meruňky 65,90 za kilo a borůvky půl litru 58 korun. Také další soukromý prodejce prodává naproti našemu úřadu grilovaná kuřata. Oba prodejci se zdrží do 12 hodin. Včera byl v odpoledních hodinách ztracen hnědobílý pes a ten, kdo ho zahlídne, má volat majiteli na číslo 732 168 905. Opakuji.
Děkuji. Soukromý prodejce prodává naproti našemu úřadu čerstvou ovoce a zeleninu za příznivé ceny. V nabídky uvádí prodej brambor v ceně 10 korun za kilo, česnek, jablka, hrušky, rajčata, okurky, meruňky a mnoho dalšího. Také další soukromý prodejce prodává na parkovišti naproti našemu úřadu grilovaná kuřata. Oba prodejci se zdrží do 12 hodin. Včera v odpoledních hodinách byl ztracen hnědobílý teriér a pes malý a ten, kdo ho uvidí nebo zahlédne na nějakém místě se pohybovat, ať zavolá i hned majiteli na číslo 732 168 905. Děkuji za pozornost. So, it's so funny. She needs